koukej na tu svinu jednu. Fuj, more, máma by... Máma, aby tě vzala. Počkej, nehybej se. Tak. Však ty s tím hejbaš. Já vím, nejde. Počkej, můžu. Máně nechtěný, máně máma tě porodila a rovnou tě nechtěla, more. Pojď se hejbeš tím, mama. More, ten Pavel skurvenej, tamhle ten. Kde je piča jedna špinavá? Tamhle. Tak Co udělal, more? Tady mi rozloupí tí zmrt. Sleduj. Tady jsem já, hezky tam mám monster položený. Doma. A čum. Jeden kamarád. Ten je mrtvý. Ne, ten žije. Tady druhý, ten je mrtvý. A čum teď, vole. Taková píča jedna velká černá, more. Rakovina, more, by tě vzala. Bacha, tady ta mrtka skáče, more. Na to. Píča jedna špinavá, more. To by tě rakva vzala. Viď? To já tě asi nechutnal, je mrtvý, viď? Hop, hej, mám... Tu máme pro tebe dárek. Pro klacek. Tak co mají na ně? A bach auto. Co to někdo? Já to mrtvu strefím, já to vím. Ej, jeden zásah, počkej, jdu si pro další. Žije? A dej, more, druhý zásah. Ej, je tam, počkej, ještě do No. Kaky, třetí pokud spadne, dělej, kundo. Kdo? A jo, tam vidí. Kaky, ty spadne. Píči vedu. Kam jsi čtvrtě? Úplně nahoru, jo. Je. Tady. Ne, vole, ne je. Tady vidíš? Já mám já. Kam jsi zmizel kokosku jednu plešatý? Tam. Kde? Postigni. Mindichu. Vidíš tam to černý, takhle on tam koval. Kde jsi ty píča jedna špinavá? On tu hází jablka, jo? To je jedno a to stejný. Ale to i hodil sušenku. Komu kde je? Jo, neptej se mě, co my fakt máme za nápady. Kurva vedu. Jabko minus, počkej, to si vezmu, ten je dobrý. Kolik je? Nevím, že já právě že nemám vidět, když já jako natáčím hodiny. Aha. A já chci sundat. Kurva. Jeden tým master, když si proplatil. Já nevím. Ten kluk, co asi nevymyslí, tak on něco vymyslí. Já už vím, co jsem vymyslel. Já jsem to říkal. Nemáš na něj chuť vzít tu boxerku. Chuť vzít boxerku. OK. U který jsem ti dal já, jo? Ještě by si neměl jet. Však on už jede. No já si sundat, než pojedu. Hopa, mrtko, spadni. Trefuješ to furt nahoru. Já vím. More, spadni už. Kundo. Netrefuj, bach auto. A já chci sundat, vole. Co ten kluk fakt nikdy neví. To se ten Pavel prostě nelíbí. Když se vám něco nelíbí, sundejte to, dokud můžete. To chceš taky? Možná. Buď zaleze tam ten kokot, anebo jedou. Zasvěť si na něj. Nemůžu, máš jádro v ruce. Neptej se nás, proč to je mokrý? Není. Není, no. Vůbec tam nejdou vidět kapky. Asi jo, no. Vůbec ani nemáme monster. Vůbec na to ani neflusli. To by mě v životě nenapadlo. V životě. Takovou opičárnu. Zabíjet pavouky, takovou blbost. Že to jsou úplně hezký zvířata.
Já nevím, co tady děláte. Jo, hošánci. Nechte pavoučky pavoučkama. Jo? Starejte se o ně. Pojď. Jo? Starejte se o ně. Co je? Natáčím. Buďte na pavoučky hodní. Ty nečum, píčo. Kam jdeš? Hore? Hore, dole? A kokotko A správně. černý les nemáš, jo? Jo, padá. A ještě tamhle vidíš, jak se tam hejba. Pada. Ty píčo jedna. Špinavo. Kde máš jablko? Kapil jsem se na strop. Vyfotím ti toho pavoučka blízka, kde je. Ten zmrt nikam utek.